Takže hele, koule, poslední plato. A do pařírny. Na pařák vypařit, zapařit. Čau rybáři, čau rybářky, Petrův zdar, zdraví vás Kubák. Dámy a pánové, dnes nás čeká taková specialitka. Jsou čarodějnice a my se jedeme na jednu čarodějku podívat. Je to poprvé v životě, kdy můžu říct, že jedu omrknout koule nějaký ženský. Takže tentokrát jedeme do Děčína, tentokrát to máme tak 3 hodinky cesty a jedeme se podívat do výroby bojlísk jedný šikovný paní Helena Zdeňková se mimochodem jmenuje. A jedeme se mrknout jak koulí koule, jedeme se podívat k ní do provozu, do výrobny a možná společně smontujeme nějaký recept, ukoulíme nějaký koule. Rád bych si to vyzkoušel. Přátelé, myslím si, že se máte na co těšit a prostřednictvím mý kamery pojďte s náma. Čekuj to. Děčín je tady. Ten nevadí, je tu Kuba a ten mi vždy poradí. Když si procházím rybářskou krizí, vše je najednou tak cizí. Vždycky mi na ústech úsměv naladí, nejde v tom o žádné excesy. My jen po stopách a průjdeme si. Někdy to jde hůř a jindy hladce, hlavně teda kolem Hradce. Návnady a pruty berem si, my to neberem hákem, rybaříme s Kubákem. A kdybychom s ní náhodou nerybařili, tak bychom se asi unudili. Vyrážím do hlubin tajemných českých vod, protože s Kubou všechno bude z dobro ok. Už za míň nežli za chvil pár uslyšíme Petrův zdar, sleduju jeho kanál víc než rok, teda 7. A když už co dělat fakt není, kouknu na recenze vybavení, na revíry, návnady, či kde se dět u vody. Díky ti za typu sdílení. Neberem hákem, rybaříme s Kubákem.